Tady koukám na Gifted Suba. Mně za chvíli taky dojde Gifted Sub, takže kdyby se jako někdo cítil. Všechno nejlepší a víte, chlapi, jaký je rozdíl mezi krájením cibule a smrtí koně? Žádnej, brečíš u toho, ale do guláše to prostě patří. Proč bych jako brečel u smrti koně? Hej! Ty už to svítilo! 3, 2, 1, teď! Oh! Slamnul ten high five, let's go! Let's fucking go! To je pozitivní karma. That could be a lot of things. None of them nice. Quit it. I'm just joshing you. Čurák. Jenom džušu. Já tě jenom džušu, ty. Prank. Pranknu ho. Prank. Jaký je rozdíl mezi čípkem a holkou modrookou? Holka modrooká se dává u potoka a čípek se dává do prdele. Já už jsem to slyšel, ale to je dobrý. Podle mě se rasismus přehání. Černoši se měli dřív jak v bavlnce. A dost! Ok, já vypínám donaty. Končím s tím streamem. Co mají spod... ne? You care, Freddy face. No, it's probably just like... not anything. Já jsem v pohodě, Já jsem taky v pohodě. Víte, co bylo nejhorší na Osvětimi? Emise. Já jsem vyloženě myslel jumpscare kvůli Hanovanovej. Dělej. To keep out strangers! Uh-huh. Hey. What? Hey! Lisa's here. Michael. You just got mumped. What? That's nice one. That was good. What, got him! Why would you do that? There's all this cool old movie crap down here. What was I? Was I not supposed to take advantage of the opportunity? Are you serious? Were you in on this, Putz? No, but I wish I was. That was too good. Je citlivá. Používá Iveta Bartošová, aby jí držel účes, vlak na vlasy. Joke master. I said you're prank. Which is dumb. Holy crap, you were scared, admit it. I was not. Come on, you totally pissed me. Josh. Ty jsi stříknul trošku vlaku. Ty, fakt debil. Please tell me you're gonna take a vow of silence. Okay, did you at least find the thingy? Oh, má uja desk. Má uja. You know what? Karetní hru, teda karetní hru, deskovou hru. I've just been through enough spooky for one night, okay? I see a hot bath in my crystal ball. Alright? Dělej, už tam běž! Kurva, já se na to ready celý večer. Okay. Oh, ne, tak tvrdě, ne tak tvrdě, ne tak tvrdě. Jo, jenom je mě. Jo, je. Oh, jo, ježiši Maria. To bolí, viď? Jo, to bolí, ty vole, tam jsem úplně stresovaný. Ah. Mě to tam bolí taky. Ah. Pojď narovnej se.
Okay. What? Oh. I've never seen you get so aggressive. Michael's being a prick. Víte, kolik Židů se vleze do kýblu či lopaty? Ruce. Co? Jo. O, ne, tolik ne. Ještě spodek na masíru. Ne, ne, nedrbej. Musíš palcema. Trošku níž. Jo. Jo, ještě níž. O, ty pod lopatkama, jo? Jo. Aha. Jo, zabor se tam. Ah. Jo. Krása. To bych šel dělat normálně Mohávku. Mohávku, no jasný. Tomahávky zbraň, mohávky účes. Fuj, já mám gel na vlasy, já si nechám udělat mohávku. Tak já ti udělám. Díky restalo dnes za kilečko. První ze dvou, díky ze 200 kileč, za dvě kilečka. Pražáčku díky ze stovečku, Malrys díky ze stovečku, děkuju. Cože? Tam nic neuvidíš. Žádný content? Ha! Ne, to jsou jenom stíny. No, najdi to. Tady, vole. To je ono. Tam běž? Tam jdu. Cákni se do mě jako déšť a já se cáknu do tebe. Amouranthi live, dub emoji. Vy smrdi! Tady týpek píše, dal by někdo suba mé kamarádce a její jméno. Vy sociálové, dejte suba mě, mě za chvíli skončí. Tak ale to vám to nejde giftnout, dokud ti neskončí. Tak si to pamatujte. Ta prdel pozná středověk. Přeju ti všechno nejlepší k narozeninám, ty bílej čokoláďo. Would you ever see Mike anyways? Oh, Matt. Seriously, he's a dick. He's always been a dick. Why are we talking about this? Našel jsem moment mojho odchodu, prepáč synček, tvoj Bart. Nevím, to je slovenský to mám. A dost. Vojto, pozor, na ty svíčky prdy jsou hořlavé. Radovan tady prdne a smešne to do stolu. No, to tvoje tričko, to si mluví, to si říká o to, aby se hořelo celý. To jsou horké prdy. To jsou horké prdy, nebo žhavé. Ráďo, kdy to skončí, kámo, já nevím. Puste mě k tomu a já to zahraju. A skončí to během 3 vteřin. Vyložně dělám speedrun do vany. Hail to the king, baby. Už 50 krát. Ty krávo, 50 měsíců. 50krát jsem zabudol zrušit suba. Rajsičku, to těž nechce. Víte, co je to láska? To je, když jí daruješ miliony životů a ona je všechny poliká, té. Ty vole, takový ubohý. Oh. Přišti si tohleto. Co? To není vtipný. To je dobrý. To není vtipný. Thanks for helping me find my bag. I know I can be a little high maintenance. No problem. It's no problem. Hala. But you gotta remember, there's more to this guy than just being a luggage lifting machine. To je fotodokumentace. You gonna back that up? All day. What? All day. Wait, what is that? Yeah, my brother. Like all day. Jako na East Coast. I was being like sexy. East Coast, West Coast, ride with me now. Oh, oh, oh. Kamera v zátiší. Oh, oh, oh. Čumíš na mě? Proč zase chat píše zvuk otazník? Povedám. Čumíš na mě? Pro mě to nefunguje. Check. Ale já najdu. To vidím v OBSku a běží to normálně. Jo a jo, tak oni to jo. Jebejtěj zas. To jsou takový dementi, tak kámo. Tak já jim zakřičím do sluchátek. Moderátoři, zabanujte každýho, kdo napíše otazník do zprávy. Mods. A zvuk. Mods. Sub only chat.
Cool. Podle mě už všichni moc odešli. Nejsou. Já to všechno udělám. Dej mi moda. Já zapnu telefon. Milion sekund. There are some brains in here too. Well, you got enough brains to like me, so let's see that brawn. You ever done it outside before? Outside of what? Oni chtějí šukat v tomhle tom ledu. I like your car. Roomy. This ain't roomy enough for you? Bráško, jako... Hej, kdo si ho postaví v takovémhle chladu? You know to what? Musí maybe udělat ona, jako spot. Jinak, jako, to čeká. Borkur vždycky říká Blitzovi, kdo si ho nepostaví, ten si ho nezaslouží. Jo. Ale Ráďo, já odemřu okno a zkusím to, jestli ti ho postavím. To stačí jenom malý šedítko. Ukáž. Why would you take me here? Moment, ale nesmí to být vidět na kameře. Musíš vypnout kameru, jinak to nemůžeme otestovat. Co? Jak co? Ty to neslyšíš? Okay. Slyším, jak ty učíš. Isn't the right word. What is? Lucky. You're getting there. Já jsem se podíval doprava a tam je Rodonův pytel, on tam prostě stojí v temnu. Okej. O můj bože. Já jsem kryten, já jsem se neměl dívat. On na mě udělal mozek, on si prostě podržel celý pytel, jako v tom. Hele kámo, kdo tu vaří. Kamarád včera pichal ciganku, po dvou hodinách prestal, protože se mu stupil nus. Já končím. Kámo, tohle nejde. Protože tenhle stream tak racist, kámo. To je možná mají na sobou. Prostě, jak kdybych je vychovával, aby byli takový. It's just my undies. The lacy ones. Flirt. No, dropni tam je. Hell, we don't need those. Yeah, to nesaliery, vítám vás. I'm just gonna rip them off anyways. Maybe I want to show them off. Puts me in a generous mood. Let's go get them. Oh, ty vole, ta tě týzuje, bráško. Co s tím uděláš? Nevím, na jednoho zákonce se vyhodně. Korektní stream za poslední dva roky. No jako jo, no. Tohle není nekorektní, tohle je tak korektní. Ráďo, kolik je genderů teďko na planetě? Dva. Wow, a říkáš korektní, ha? Jo, ne, já říkám pravdu. Kudy jdem? Nejde o to, co je korektní, ale co je pravda. Takže prostě nazývejme věci pravými jmény. You are, madam. Thank you. Se líbilo, oh jak my, very impressive. Ženy nejsou jenom pračky a myčky. Nejsi. A teď jsme tam slevili. Epický moment. Máš to někde? No to mám mít. To na... Chceš to vidět ten klip? Potom, až se dohraje. No to nedohraje. Nebo až se dá pauza. Tak mě může dát pauzu teď, když smashne PlayStation button. Dobrý. Já chci, aby to pokračovalo, ta hra trošku. Je to divný, ale já... Chci, aby to pokračovalo. Hey. Welcome back, Megalul. I made a snowman. That was not there before. Byl třeba hlava. A note? Welcome back. Wow. Big head. Chris. Hail to the king. Takže tam není napisnutá celá obřízka, pak by tam muselo být napsáno Dighead. To je zase sračka, co jsem tady řekl, ty vole. To je taková píčovina, ty vole. Já tady něco vybleju.
A pak si uvědomím, že mluví úplný hovna. Ale neskutečný prostě, proč já mluvím, ty vole? Proč já otvírám ústa? Ty jsi taková mrtka, prej. Proč já otvírám ústa a Vojtěch? No, to si říká každej. Ty krávo, já už budu mlčet po zbytek streamu, protože to se nedá. I would like to understand your feelings toward people who fear the supernatural, ghosts, spirits and other intangible forces beyond the veil. Do you share this fear? Rychle, tady to intro, to není úplně jako to je jedno, co tomu odklikáš. Mám dobrou kšiltovku. Vojtěchu, já jsem je, normálně rádio. Ztratil... Rádio, koukej. Is that so? Prej na mozek, ty vole. Umytáme celý nádobíčko. Prdel pozná středověk. Víte, proč má plynová komora 11 dírek? Ne, protože žid má jenom 10 prstů. Kdybyste viděli to, co teďka já. Dívky zval na uchlapci se zvrací. Let us investigate your feelings toward other people in greater depth. What you value, what you respect in yourself and others. Jsou vtipy jak z 43. roku, ty vole. Okay, rádio. Which would you say was most important in a person, loyalty or honesty? So, you would tell the truth. Even if it resulted in an unpleasant outcome for a friend. And what about honesty then? And charity? Charity is overrated, I suppose. Better to be true to yourself than to help others in need, eh? Oh, once again, I'm afraid we're out of time. We'll talk again soon. Protože já mi nějak zabarikádovaný ty okna. Tak co, zvládáš to? Nebo máš ještě, nebo máš moc alkáče už? Já jsem v pohodě. Hej, je v pohodě, takže hej, ho klidně můžete nalejvat. It was just a prank, Han. Kolikrát to ještě už jsme uslyším, viděli. Kolikrát ještě uslyším, že to je prank. Today is the one year anniversary. To nebylo vydávaný na epizody, ne? Nebo jo? Bylo. Ne, tak proč to je jako Life is Strange? So much to Hannah and Beth that we're all still here together. Čet, pokud stále ještě jste na streamu, v jednu ráno napište smiley face do chatu. Hail to the king. To je, aby zoomeři nezapomněli, co stalo. Hey, hey, get off me! Hey! What the hell is wrong with you two? Hey, Mike, why don't you and Jess go check out the guest cabin I told you about? Did you hear that? Proč ten scream zní jako ten stock free sound effect, ty vole, scream. Ne, rádio, já si zapínám. Okay, co se tady kurva děje? Co se tady kurva děje? Ne! Ne, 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 ne. Tady, chalo, moment, počkat, chat, sorry, my musíme nemít teď webku, on ukázal víc, než jsme chtěli vidět. Co se tady? Já chci domů. Chris, come on, this is serious. I'm deadly serious. Oh, shush it. Let's try this. Yes, please. Okay, then. Let's see what happens. Ashley, since you're a recent convert, why don't you be our medium for today? Tak, dobrý, jsme vek. Pardon za menší přerušení programu. Ale nebyla ta hra před třema rokama rychlejší. Ne, no, ty jsi byl ožralejší. Já asi mám no? Podle mě bych se měl napít. Dej si. Spirit podle mě, máš narozeniny, tak bys se směl napít se mnou. If you can hear my voice, okay. Give us a sign. Yeah, like a peace sign or guys, stop hail sign. To the king, baby. You're not gonna take this seriously. Okay, okay. Is anyone there? Wherever. Radovan ztrácí pozornost. On je fakt největší boomer mezi zoomerama. Čekej, ale to třeba. Wait a minute. I didn't do anything. Na zdraví. It's moving again. Tak.
H? What's it spelling? Hold on. How's this happening? Are you moving it? I swear, it's just moving. Holy shit. Help? Vojta má narozeniny. My máme přání jediný. Štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. Štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. S. I. S. T. E. R. Sister. Sister? Who's sister? Oh, come on, is this for real? Shut up. Ask it, who's sister? Josh, it's gotta be. Yeah, okay, well. Čet za další líťový dono Radovanovi nalakuju nechty na nohou, jak chtěl. Aby je měl černý jako já. No, udělám to live na webku. Ty, já jsem si nechty na nohou ještě nestříhal. Ale okej, okay, nechám to. Who are we speaking to? Hannah? Hannah? Is that you? A prdel poznáš středověk. Proč se černoši nespálí na slunci? Protože věznice jsou uvnitř. Černo, co je, kámo, za rasistický? To je úplně nudný. To je prostě jenom ofenzivní, to není vůbec vtipný. No si, na každý váš takový trapný vtip, já dokážu říct lepší. I don't know where to start. Think about it. If this is actually Hannah, I mean, we can find out what happened that night. Juicy? Juicy? Je to ten Juicy? Co jsi mu děkoval, to jsou 5 kilo. To je vypadáváš. Já hraju. Tak jo. No hlavně jdeš na nechty. Hlavně jdeš na nechty, kamaráde. To zvládne, já to u toho zvládnu hrát. Co Radovánek říká na toho chlápka, co v Paříži uřízl hlavu učiteli za to, že učitel ukázal karikaturou proroka. Moment. Chlápek, co v Paříži uřízl hlavu učiteli za to, že učitel ukázal? Tak, já jdu pro to. Měl ho asi upálit, nebo já nevím. Neměl mu říct, že ho měl upálit. Dám donáte 10, když předvedete něco z Jackass. No, to já předvedu. Hod trpaslíkem. Ahoj, já jsem Johnny Knoxville a tohle je Jackass. We miss you. And praštím rádiu do kouří a dáme to do filmu. V Africe musí mít revizoři ráj, busem tam jezdí prakticky jen černí pasažéři. Jako je lepší. Pšenej oslavenče, před pár dny jsem zapíjel svoje, tak teď zapíjí tvoje, pé respekt za tvůj fame, mít tak tisícinu followers, co ti, zdraví kardros potržítko tork. Jak tam napíše svoje jméno na Instagramu. To je influencer. Ale všichni musíte jít na Cardos potržíto Torques. Všichni. A dát mu tam follow. Nebo co se dává na Twitchi. Na Instagramu. Okay. Rozsvěť a já u toho zvládnu hrát. Who killed you? Hannah, who was it? Hannah. Co to byl? Tak, Ráďo. Sundej si ponožku, já ti nalakuju nechty. P-R-O-O? Proof, there's proof. In the library? Watch out! Ouija board, je. Chris! Tak pojď, Ráďo. Ale, klepe se mi ruka, jsem ožralý, takže myslím si, že zítra budeš pak nadšený z té práce. Nech jí takhle. Listen. Aby všichni viděli. Ne, to ukážu, já ukážu až výsledek. Jeho tomu práci. Josh, no! To není dobrý, ty vole. Zkuš ty sračky. Tak, nehybej těma prstama. Should we go after him? Budu úplně v pohodě. I mean, he'll be okay. Let's just give him some time. I don't blame him. That was ukaž chodidlo. The pointer flew right off the table. If you were faking it, you're doing one hell of a job. I wasn't faking anything. I think we should do what it says. We should look in the library. Tak, počkej. Nech ty ne, prsty celý. Teď vypadám jak ty vole nějaký horník teďka. Jess! Fuck nuggets. Ale jdeme na to. Hey,
naše dívka zakřičela. Takže Radovan bude mít nechty jako Ronaldo Pok. Ronaldo má teďka taky nechty udělaný. Jo. Má no, má nohou. To ani nevím. Láhev odpila. Jsem se nelák. Tycho, si to nikde nerozeští. Máš to dobrý. How is that doing in there anyway? Doleva nebo doprava? Já nevím, ty hraješ. Tak já jdu doleva. Kdyby chat chtěl, aby hrál někdo jiný, tak... Tak si rozhodnou. Pravidla jsou jasné. Ale já jdu doleva. Where did you go? A říkám... Not funny. Že to není funny, protože tady další totem, jdu správně. Černá, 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 černá. Stádo jelenů na mě zautočí. Nebezpečí. OK. Běž dál od jeleního masa. Tady byl jenom ten totem a nic jinýho. Trapný. Musím zpátky. OK, tady kouknu za kraktor. Bubička měla dva stejné kocourky. Aby od sebe rozeznala, tak jednoho pojmenovala Mourek a druhého utopila v řece. Krásný. Ty pěkně černý ráju. Američan, Francouz, Čech a Cikán stojí na Eiffelovce, Američan začne. Sorry, to bylo trapný už od začátku. Já to ani nepřečtu. Ale díky za to killshot, to jako bez pochyby. Bude takovýhle vtipy, to říkáš tak ve třetí třídě. I didn't know you had such a cute little lady like Scream, Michael. To je jak já, cute little lady Scream. Jo, ty křičíš jak holka, no. Já třeba křičím... Já třeba křičím jako fakt opravdu vejmůž. As I can tell, my pants are still on. Oh, yeah. Is that so? Yeah. U každý horrorovky. Jako vždycky. Ty krásu, Predator po nás jde. Vidíš ten look, to je Predator. Když jsem byl v Iráku, zavolal jsem na sebevražednou linku, byli nadšení a zeptali se, jestli neumím řídit letadlo. Jaký je rozdíl mezi mlékem a tvojí mámou? Mléko se vyskytuje i v nízkotučné podobě. Tak to jo. Ty krávo. Tak tenhle mama joke jsem ještě neslyšel. Tvoje máma, what a classic. To jsem ještě neslyšel. Hele, vyhlídka s vodopádem. Radio, je čas ukázat tvoje nechty. Je čas. Ale za to dono. Za jaký? No za to dono, co přišlo, když jsem tě lakoval. A to bylo jenom, abys mě nalakoval. No jo? Tak to nebudu ukazovat. Ne, tak to bude. Tak jsem čurá. Tak to pár zbyt budu, kdy to je jak to bude metalový. To je krásný rádio. Wow. Teď to ladíme. Já vám ukážu, jak umím roztáhnout prstě na nohu. Vidíš to? Ráďo, jako víš, že to budeš muset taky jako ředit na modlakova. Na zdraví je a všetko nejlepší je Braško D. Zajmodroste, to uvidí tvoje typka ještě. Víte, co má topinka společného nechty s rodiči, když je příliš kule černá? Tak já ti udělám ještě druhou nohu, ať sedí. Tak jo. Tak jo. No, si musím switchovat. Ty rád, koukám, ty jsi směl dát na job. Já jsem Zohan. Zná Zohana. No. Taky můžeš. Máš pořádně chlupaté. Můžeš hrát. Já vím, že máš, jsem to viděl teďka. Jako nohy? No ty taky. Jo. Koženýky, díky za stovečku, děkuji moc. A Stiffy oddíl 666, všechno nejlepší. Hele, 3-6, to znamená, že se switchuje. Takže... A jo, takže hraje Pepan. Takže hraje Pepan. A ti udělá... A pije! Pepan je na pise.
tam má panáka. Panáka tam má, no, já ti rozumím. Ty jsi se mě budeš dělat srandu? Budu si s tebe dělat prdel. Dobře. S tím souhlasím. Ty prdel. Tady máš jedno malýho. Ty postižený na řeči. Krásná práce. Growway. Hej, to mám tady pro tebe nový model. Jenom to takhle se tam strčíš a je to tvoje. Ukaž ještě to chodidlo Gachi Hyper. Quentin Tarantino hodil donate. Wow, je to real Tarantino? To je real Chad Wisloud? Wow. To je stejně real dono jako schizo. Jak tráví poslední chvilky běžní lidé odpočíváním, jak je tráví Arabové odpočítáváním. What? No. Hello. Hello. Someone there? Jason. Vole. Jsem Rudobaron. Pošli ho tam. Bláznivé to časy, dřív jsem kašláním skrýval prdění, dnes prděním skrývám kašlání. No jo. Já prděním neskrývám nic. To my víme, já jsem s tebou streamoval 3 roky. Já moc dobře vím. Já... Počkej, tady jsme šli. A ší, here we go. Utíká vám gulášek? Vychlezenej Radegaste? To je pravda. Soy throw? A dost. Kamo, uživatel bolavý anal napíš soy throw. Charming. To je ta chajda, kde bude slíkanda. Tak poslouchej. Ne, tak to není ona. Vypadá trošku rozbitý. To bylo do píči. Kýchnutí. Já si myslím, že vy prostě nechcete zbalit, ty vole. Chlápek povídá, můj první sex byl jako olympijský závod na 100 metrů a druhý na to, co si byl hotový za 10 sekund a ten první... Výborně, teďka se musí slíknout. ...a pistole. Hail to the king, baby. Oh my god, Jess. Do not be laughing at me right now. Revenge is mine. Oh no, that is... Ty to je chytrý, ona se teď bude muset svlíknout. Přesně, a genius. I didn't soak you. Hey, I will do everything in my power to win you. Not gonna lie, Growy je s těma vousama celkem prcák. Stupeň. Jo, dobře, ale vezmeme v potaz, že to právě po mně řekl, napsal muž, takže... Takže se cení víc. Přesně tak, no jasně, to jsem chtěl říct. Musíš se rychle dostat do té chajdy, nebo... Už běžím. Dokud je teplo. Hele, ženský jsou mnohem náchylnější na nachlazení pohlavních orgánů, okej? Okay? Dobře. Takže pospěš. Běžím. Ty řekla máma, nebo jako kde... To je čistě kvůli designu, pro ženský mužský orgány, teda ženský... Teď jsem se s tom za... moment. Samotal jsem se v tom, jsem to znal... ženský mužský. Ženský orgány jsou uvnitř, aby byly držený v teple, zatímco mužský jsou venku, aby se mohli hejbat a... A když tak jít dovnitř do tepla. No jasný. Můžeš-li hodně dovnitř do tepla. Tygr. Hey, bud. My
Hey, buddy. God, the poor thing. It's okay. It's okay. It's okay. Mike, it's in so much pain. Oh, no. It'll be over soon. Okay, buddy. It'll be over soon. Run! Run! Oh, my God! What Soy scream. I don't know! Soy scream. Někdo na live, kdo jí je s těma vousama celkem prcá, stupeň. Stay on the path, we're almost there! Otvírám. Dolů? Help! What? I don't under control. Hold on. Oh, bullshit. No, 100%. 100%. 110. Oh. Holy crap, I feel like I just ran a marathon. I think we kind of did. Was it a bear? Yeah, gotta be. Things are crazy fast. I mean, I didn't see it. Hey, things are not gonna come barging in, I promise. How can you be sure? Because I'm pretty sure bears don't know how to open cabin doors. I've seen them open car doors. What? Where? On the internet. Really? Okay. Well, this isn't the internet, Jess. Right? This is real life. I promise you that no bear or anything else can open that cabin door. I guess you're right. Okay. I'm almost feeling relaxed again. Almost. Typical. This is not the cozy chalet I was promised. Rychle, musíš zapálit krb a světla, jinak nebude. Prostě ruka v rukávu, rozumíš mi? Nebude prostě kocůr v trubě, nebude. I am a lady and a lady needs a proper romantic setting. Aha. Okay. A lady would like to cuddle up with her man by a nice cozy fire bathed in atmospheric mood lighting. Right. It'll get plenty toasty once we're rubbing up against each other. Mike. Yeah. Fire and mood lighting. Yes. My lady. What a fucking simp. Ano, královno. All women are queens. If she breathe, she's a thought. Ah, this'll take care of the mood lighting. Bude chtít sirky. No nemůžeš překládat, když tam nehoří, ne? Můžeš. Teď si přiložím. All right. Logs are ready to go. Just need a match. Potřebuji meč. Ale na Tinderu, lomal. To je čura. Dáme si prostě čtecí kroužek. Looks like we weren't the only ones to meet the friendly neighborhood terror bears. That does not make me feel any better. Původní Američané. Jdi zpět? Jo, teď jdu. Oh, Jess! Look at this. Is it a fire? No, way cooler. To je takový debil, to je fakt retard. Jo, s prstem na spoušti, vole, na ní budeš mířit, debile. Je to Desalieri, vítám vás. Díky, Mr. Harsey Crash. Tak já na tričku. Co? Jestli najdeš ty sirky jako další věc. Tak si najdeš ty sirky jako další věc, tak jsi v prdeli. Myslím, že jsem někde v té zadní místnosti. Už jdu, už jdu, už jdu. Nezvedej nic jinýho. Nesmíš... Oh, už se jí tam nelíbí. Shit. Fuck, Mike! What? Oh, crap! What? Where is it? What? What's wrong? Gone! It is gone, okay? Jess, slow down.
down what is gone. My freaking phone, Sherlock. Can't find it? Crap, no. Ah, I must have dropped it outside. Oh. Shit. I can't lose my phone. My parents will kill me. Ale no tak. That's like my fourth one this year. Okay. Čtvrtý tenhle rok? Tak to je píča. A dost. No tak jsme to posrali, no. Yeah, I don't think. Fine. Jestli nevezmeš ty sirky. I just wish you hadn't gotten me completely soaking wet trying to scare me. Kind of a dick move. I'm sorry, Jess. Probably fell out in the water and doesn't even work anymore anyway, so whatever. Hey, I'll make it up to you. I promise. Dělej. Už ji mám! Beru! Dělej! A rychle s tím zapal tanky. Lucky. A jenom co, tak to vem. You've been dying to use that line since we got here, haven't you? Jedna sirka. Man one. Aha. Spontánní znícení. Trochu vedlejší místnosti ještě. All right, my lady. What comes next? I think... Well, I wish we had some booze. Ano, královno. If I'd known that ahead of time. I don't know, I'm kind of just, I'm not feeling it yet. Am I doing something wrong? Vole! No, I mean, I thought you were one way, but you're kind of another way. Does that makes sense. It's not your fault. Jess, I really like you. Whoever you think I am, well, just give me a chance, and I will show you what you need. Well, I am liking your confidence. Mike, the shutters. What about them? Close them, please. Oh! Dělej, zavři je! Už běžím, taká scéna! I really don't like it. Já mám pocit, že si ho zavří dubu, protože tady je prcání v progresu. A ty jeho neskazíš, Ráďo. Sorry. Jsou kůmeři za tím okrem, prostě lidi, že si ho v něj kůmeři. Now, where were we? I'm sorry. Přestaň už kurva, sorry. And it's hard for me to like keep this up and... What? Keep what up? Look, I act all super confident and like a total sexy babe and everything, but underneath, I gotta be honest, I'm really kinda insecure. Já jsem si všim, vole. Jess, you've gotta be kidding me. What? You have nothing to be insecure about. Oh, you have no idea. Sure I do. Just like co to máš na tváři? To je jizva z fronty? Wow, ty jsi voják? Ne, já byl v Kauflandu. See if you can find a blanket and maybe we can snuggle up a bit by the fire and sort out exactly how big of a dick you are. Okay. Bože, najdi tu deku. Jestli teď nenajdeš tu deku, tak tě zabiju zítra. V zadní místnosti určitě. Už běžím. Ne, na fotku, ser. Počkej. No? Jsou nějaký pojistky, no to ser bude světlo. Potřebujeme světlo, brášku. Ne, právě že potřebuješ. Tak to pojebeš. Oh! Hey, why are you okay?
What are you doing? It's the lights. I know it's the lights, dummy. You broke them. Probably faulty wiring or something. You've got faulty wiring. Tak, listen here, you little cunt. Oh, to je ono. Jedna dělej. Jediná. To stačí, držu. Ano, královno. Hail to Mike? Víte, jaký je rozdíl mezi skautem a židem? Skaut se vždy... Nope. Díky za kilo. A oni nám zapli hudbu, ty jsou hodný. Pouštíte sem zimu, sráči? A dost, vole. Už ty to už jako přesná tyhle kumeři, jako ty vole. Pouštět sem zimu? Really? It's your phone! What? How is it my phone? I don't know, it just came through the window. Sweeter. Oh, fuck! God damn it! What? Those goddamn assholes probably followed us out here to fuck with us and just when we were getting down to business. Nah. Hey! Yeah, bricks! That means you! I know! Good time because Michael and I are gonna fuck. That's right, we are going to have sex and it's gonna be hot. So enjoy it because I know we're going to. Give me a break. Ty vole, Rado vám to posral, kámo, tohle to mohlo být mrdání a on to prostě pojebal už předtím. On to zkazil celý to mrdání, já ho nenávidím, toho sápka. Jak jsem na to mohl zkazit? Protože ty jsi už tam dál, ty jsi fotil kozy a všechno. Kdyby měla sebevědomí, tak jí omrdáš, ale ne, ty prostě musíš být humorista, no jistě. Josh looked really freaked out at the seance. Yeah, he looked like he was keeping it together, but... Do you think we should have mentioned his sister's children? That's why we came back up here. But not to, like, have a seance. It's way too far. Reset, Ragey. Chat, nebudeme resetovat celou kapitu. Holy crap! Are you okay? I think so. Je půl druhé. What? Chat, nebudeme resetovat celou kapitolu kvůli šukání, OK? Chat. Why would there be a button? Chat. Stačilo. Chat. Ne, ještě nebylo mění ovladače. Chat, stačilo. Tak až bude měnění, dáme panáka spolu. OK. Chat, stačilo do Google napsat Until Dawn, How to have sex a máte tam prostě content pro sebe, jo? Takže to můžete prostě udělat jako alternativu. Leave it to the Washingtons to have secret passages in their house. I mean, maybe they didn't even know this place is super old. So, should we take a look? Yeah, after you. No. You go. Jebe to, už to jebe. Gee, thanks. Si mě počkat, než se nám vrátí náš hráč chat. Já nejsem na řadě, on se vrátí. Rádio, nemůžeš hrát za něj, to není já fajn. Já za něj nehraju. Hraješ, vždyť se hejbeš. Koukej, Michelangelo tady to nakreslil. Indiány. Ne, to je Ježíš. To není Ježíš, to je Indián. To je Ježíš. Ježíš.
Díky, hraješ dál. Já mám panáka. Ne, rádio, hrajem. Možná Ježíš byl taky indián. Ne, Ježíš byl žid. Ježíš byl Ježíš byl ten pokrývač, který dělal zázraky v poušti. Takže dělal kouzla, jakože třeba a tohle jste můj palec a tohle není můj palec. A znáte tenhle karetní trik? A banda prostě úplně totálně zkouřených týpků se na to dívali a wow, tenhle cápek dělá zázraky a začali ho uctívat. Jajaj, dvě mrtvolky si našel. Najdu je a vykrvácím je jako prasata a servu jejich kůži, jejich bílou kůži, 16 let. 16 let jsem na ně čekal. Mňam, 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 mňam. Ten konec zněl jako Pac-Man. Co to je za narosky? Vždyť jste ještě střízlivý, LULV. Já si taky myslím, že jsem střízlivý. The clue? Yeah, it's a letter. Let me see it. Děkujeme za přání. Chris, this is serious. We need to find Josh right now. Česká republika poprvé překonala rekord. Za jeden den bylo 11 000 nakažených. Ó, už máme přes 10k chat, poggers. Ty vole, kdyby tolik bylo v sobu. Další den na řadu. Všechno nejlepší Vojtěchu, ať se daří a na zdraví. Tak na zdraví, Vojto. Hraju já. A piješ ty. A já teda jdu si... na řadu, jdu na řadu. Kde je ta vodka, kurva? Tamhle je. Jo. Tady. Kde máš skleničku? Skleničku tady mám, počkej. Kurva. Jo, sorry. Tady. Tak. Točí. Tady mám kovču, takže jsem dobrý. Tak, na zdraví, pane Vanivý, dík za 500 korun českých. Wolf Tychu, dík za 100 Restal, dík tak tady za kilečko. Tak. Prej kolikátej level je už Česká republika v Plague Incorporated a dost. Chat. Ta video hra je zakázaná nyní přísně. Musíme do sklepa. Nebo ne. Počkat, vidím totem. Ne, ale vidím psaní. Vidím doporučenou poštu. Exekuce. Kurva, to už tady známe. Viděl jsem šílenýho cápka. Yeah, she's really making an effort to set things right with some native. Joshova máma o něm mluvila. Yeah, the bad karma goes back a long way. Vypadám trošku jako Borat. Víš, že bude Borat dvojka na konci měsíce? Nevím. Ty holge, víš, už byl trailer. Na konci měsíce vyjde Borat dvojka. Já se těším jenom na no, tak tu odsunuli o rok. So? And Sam really thought there was someone following her around. So what you're saying there's... Já mám radši Joe'ovu mámu. Kdo je Joe? Well, there was that guy. Wait, what guy? Joe mama. Nachytal se. He wanted to take revenge by burning the whole place down. And then I found that crazy psycho letter. Chris. Ty myslíš projíždět Instagram a hledat tam holky, jo? Jo, sorry, jsem nepopřál. Přeju vám štěstí, zdraví a už chlastejte kucí. That was Josh. Coming from the kitchen. Josh! Josh! Coming, hold on. Ona se tam zavřela. Jo, promiň, já slyším myšli a vidím toho tlustýho týpka z barbecue. Měl to teď. Už jsem to roztřískal. Teď se tam dostanu. Ty krávo! To byl 10. člen Slipknotu. Takový pravej hák. Teďka konečně bude ta sex scéna. On si na to dělá ještě atmosféru.
Už tam má i manekýny. Peter, ty vole, to dělá víc a víc creepy. Ne, nechci ho vidět, běž se vymočit normálně. I'm going to show you some pictures of people that you have come to know. Like. But maybe you don't like them as much as you pretend to. Well, this is an exercise in honesty. Všechno nejvojtí. Děkuji Katakur za stovečku, díky. Bra, preferuju Joshe. Počkej, ale já jsem Josh v týhle z těch scénách, co to jako je? To je trik? Určitě meta. Určitě Chrise. Určitě Mikea. Určitě... Obě dvě jsou otravný, ale co už, no? O výběr mužů a žen. Ano? Já jsem otočil a on stojí bez trika tady vedle, já to mer. To si, ej, děláš si prdel. Já, on přijde z hajzlu, já se jenom otočím, úplně to nečekám, on stojí pro... To snad ne. To je, ty jsi fakt totální kokot. To jsi, to jsem nečekal, no. Počkej, ukaž mi bradavku. To můžeš na Twitchi, to je v pohodě, jsi muž. Počkej, která je vidět. Já to mrdám. Další den na řadu, další den na řadu, další den na řadu, další den na řadu. Jo. Ať hraje ten nejlepší z vás a hlavně hraj už má klidně bez trika, mě to je fakt jedno na Twitchi, to tady nemůžu dostat ban, když si nebudeš hladit bradavky. No, tak... Já jsem rád, když jsou hlazený. Jak to delas, ze ty prdy si tým as sem. Smiley face. No. Já mám čepici, vole, nebudu tady přece nahatej. Ne, mně se líbí, jak ty přijdeš s pupkem, hledáš čepici a máš nalakovaný nechty na jedný noze. Já myslel, že mi nalakuješ i tu druhou. No nalakuju, tak teď, když jsem na pravý straně, tak ti můžu nalakovat. To bys mohl, já rozsvítím. No. Já si dojdu na záchod a nalakuju ti. A já se napiju. No, to se, no to musíš, protože máš gamepad. Protože já mám jenom jednu. Jo, já ti to hnedka udělám. Jo, mám jenom jednu, druhou ne. Takže mám jenom jednu. Do píči! Do píči! Proč já vůbec žiju? Teď to byla jedna vodka. Pro tři lidi. Špatný tady to, jako... To není zase tak špatný. Tohle je hodně špatný. Co to s váma dělá? Nejsem zvyklý pít vůbec. Co, vole? Uhu. Full of surprises. I think I'm beginning to understand. Přeskoč toho, vole. Sorry, nejde to přeskočit. Implode, jde? Díky za prvního saba. Ještě 10 takovejch. A budeš tam mít 11 měsíců. Ne, asi to takový fajn. Proč se to nezdá, ale... Hold on! There is one individual we're considering as a person of interest. Skoč, skoč, au. He has an interesting history with the Washington family. Apparently he had warned them against pursuing their construction project in Blackwood Pines. Tak otevřím okno na chvíli, prosím. And claimed the land was sacred to his forefathers. Ne, ale zapálím další svíčku. I...
S T. Sister? Hail Ask to the king, sister. Baby. Josh, it's gotta be. Which sister? Radkovec, díky za 4 měsíce. Spít nám píše, teď začnete umírat. Je to dost možný, jestli už ta hra konečně bude mít nějaký děj. Implode, díky za 5. měsíc. Nebo 5 týr první sub, já kámo tomuhle já nerozumím. Giftnul 5 subů. Jo, giftnul 5 subů. Podej mi ten lakus. Tak, druhou nohu. Byl jednou jeden nekrofil a tomu se po 3 měsících rozpadnul vztah. Teď budeš sprintovat, kluci, já klikneme vedně. Ne, to já neumím. Nebo já, ne, já nevím, jak jsou tlačítka na pedu. Ale vidíš, na to je druhé, tohle je x-ko. Takže já mám tady, aplikuju lak, takže nikdo neměňte ovladem. Střela je kolečkem. Normálně skoč, vole. Já si zastřel Jess. Já mačkám to pravý spodní, ale nejde to. Já jsem chtěl ušetřit trápení. Skoč. Bum, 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 pozadku to jede. Ne, střelej kolečko. Kurva. Teď jsem to posral, zlomil jsem si nohy. Naštěstí se vstaky vstanu. Vezmu pušku a běžím dál se zlomeným kotníkem. Go, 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 go. Dobře, já trouhaník tam, kde je. Já jsem tu střelu zase zmáčknul, blbě! To už je po třetí v téhle hře, kdy mačkám. Go, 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 go! Jako jenom 3x, blbě. To byla skoč prostě. OK. NE! Do píči, střela je na druhé straně! Vlevo je čtvrtem, čtverec, vpravo je... Já vím jenom trojúhelník. Že kolečko a čtverec, to mi dělalo problémy v matice. Já to slidnu. Střela dobrá! Jsi dobrý, jsi dobrý! Ty kráso. Mikey boy, Mikey boy! Konečně se něco děje, sice to teda seru, co se dá, ale... Jako kdo si má pamatovat kolečko a křížek. A lampa dokonce spadla přede mnou! Pojď. Běž, běž, utíkej! Krása, co to je za město? To se něco těžilo, ne? Už jde do toho baráku. Jak to, že ji neslyšíš? To spod, určitě někam spadla. Skoč dolů. Elevátor. Kde se sprintuje? Už do elevátoru. Ty vole, proč už neběžíš? Kámošku ti tady někdo chce upálit. Jessica! To není kámoška, to je... OK. Něco většího než friendzone. Jessica! Help me! Tomu křičí a neutíká! On má čas. Oh no! Michael! Jess! Jsi mi nalakoval nechty na prstech. Nej, jsi to chtěl? To máš pravdu. Já vám ukážu svoje sexy nožky. A ty když do toho dáš svoje nechtíky. Na prstech. Jessica! Au! Tady někdo běžel pomalu. No! Ještě je teplá. God! Yes!
Jessica. Oh, Jessica. Je ještě teplá. Oh, vidíš to bílý knír? Teda tu bílou bradu. Jsi úplně posral radované. Někdo už zase všichni. Ještě menší prsa než mám, jde mimochodem všechno nejlepší, dáte si se mnou panáčka. Dáme, protože nám tady umřela Jessica. Střílej! Zapnu si! Jsi to dělal schválně, že jsi nechal zabít, aby jsi mohl napít. Já jsem jí nezabil schválně. Jenom jsem byl tu střelu s centrem. Skoč, skoč, běž, běž. Quick. Vítám vás. Alčavik, veru, díky za střela. Pět gifted subů, děkuju. Pět gifted subů v tuhle dobu? Okay. Jump. Okay. Jumpuj to. Jsi rychlej. Vsákneš se do mě jako déšť a já se vsáknu do tebe. Hail to the king, baby. Shit. There he is. Nedávej pušku na rameno. Bešni ho. Nesmíš střílet, nesmíš střílet. Nedělej to. Ne! What the... Ty děvko! Come on, come on, piece of shit. Mně došly náboje? V tuhle chvíli? I just gotta make it! Tohle jsem ale neměl dát, kurňa. Super slide. Ne, to je dobře. Jemu by tam zůstala ruka, ale... A on by si ji musel ukousat jako 157 hodin. To je později. Tak jsme... Týpek šel přede mnou a já potřebuju světla a on ne? Tam zajebal ghetto slide. Vtílku do zemi. Dobře, Borec, ještě, že má Pampion.